Zažila jsem několik stavů, které byly nádherný, prostě neskutečně krásný a odjíždím úplně plná energie. Cítím se prostě mnohem víc sama sebou. Je to klišé, ale je to transformační. Tenhle ten týden je tak intenzivní. Naučilo mě to vnímat svý tělo, pracovat se sebou. Jsem rok po rozchodu, kde jsem nechal děti, ženu. Tady jsem nabral tu sílu, tady jsem si to uvědomil, tady jsem dokázal odpustit té ženě, dokázal jsem odpustit sobě. Pro mě bylo strašně jako osvobozující si dopřát necítit z muže strach, ale cítit z něho bezpečí a ochranu. Energie téhle skupiny dokáže vytáhnout věci z hloubky, o kterých jsme ani nevěděli, že tam jsou. A najednou jsou vidět. A je to těžký. Člověk vidí, kolik trápení, kolik všeho si člověk nese. A pak prostě tady projde 10 dní a najednou říká, to je fajn, už si to nenesu. Richard s Denisou dokážou udělat neuvěřitelně bezpečný prostředí, ve kterým se každý člověk dokáže uvolnit do toho, co potřebuje. Odnášám si hluboké zážitky a obrovské zblížení se svou ženou. Člověk, když si nebrání sám sobě, tak má šanci tady opravdu zažít něco, co s ním výrazně pohne.